Dobré odpoledne. Naposledy před volbami do poslanecké sněmovny vysíláme z rozhlasového studia S1 na Pražských Vinohradech. Dnes s 8 lídry politických stran a hnutí, kteří chtějí se svými lidmi ovlivňovat osud země v příštích 4 letech. Chtějí uspět ve volbách, získat poslanecké mandáty a případně se podílet na skládání příští vlády. Jak bude nová sněmovna a nová vláda vypadat, záleží tedy na vás, voličích. Příštích 85 minut vám pomůže se rozhodnout. U mikrofonu je Martin Veselovský. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu. A v dnešní debatě uslyšíte Pavla Bělobrádka, který tu zastupuje KDU-ČSL, je její předseda, je také lídr v Královéhradeckém kraji. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vedle něho sedí předseda hnutí Úsvit, také jednička na kandidáce tohoto hnutí ve Středočeském kraji, Tomio Okamura. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vojtěch Filip tu zastupuje Komunistickou stranu Čech a Moravy, je to předseda ústředního výboru této strany, lídr kandidátky v Jihočeském kraji. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i posluchačům. Je tu také Bohuslav Sobotka, předseda České strany sociálně demokratické, aktuálně lídr kandidátky v Jihomoravském kraji. Dobré odpoledne, pane předsedo. Přeji hezké volební odpoledne. Za TOP 09 je tu předseda této politické strany, také lídr kandidátky v Praze, Karel Schwarzenberg. Dobré odpoledne. Martin Pecina tu zastupuje Stranu práv občanů Zemanovci, její lídr v Moravskoslezském kraji. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne vám i posluchačům. Je tu také Miroslava Němcová, volební lídrině Občanské demokratické strany, kandiduje jako jednička v Praze. Dobré odpoledne. Pěkné odpoledne přeji. A konečně Martin Stropnický tu zastupuje jako lídr v Jihomoravském kraji hnutí ANO. Dobré odpoledne, pane Stropnický. Dobrý den. Toto je sestava. Vlastně je to sestava finále předvolební kampaně před předčasnými volbami do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu. Novou poslaneckou sněmovnu i novou vládu čekají hned po jejich vzniku některé důležité kroky a z těch důležitých jsou některé doslova nezbytné. Slovo má Lucie Husárová. Po předcházejících vládách zůstává řada nevyřízených úkolů a nerozhodnutých otázek. Někteří voliči čekají, zda nový kabinet posílí nezávislost justice a policie. Jiné třeba zajímá, jak se bude pokračovat ve stavbě dálnic do jižních Čech, do Náchoda nebo v úseku Hradec Králové Olomouc. Někoho trápí nedostatek míst v mateřských školách. Někdo se těší, že vláda sníží sazbu DPH u potravin, léků či knih. Jiný doufá, že se svýší daní nebude hýbat. Všichni voliči nad výjimkou nejmladších by rádi věděli, jaký je čeká důchod a jak bude nakonec vypadat penzijní reforma. Snad nejzávažnější jsou otázky hospodářské. Novou sněmovnu čeká schvalování rozpočtu připraveného vládou v demisi a vláda samotná by se měla snažit o obnovení ekonomického růstu. Právě tady ale invence politickým stranám schází. Naděje, že nová vláda dokáže vlastní nápaditostí a přičinlivostí oživit ekonomiku, zůstává proto i na prahu voleb nízká. To je pohled Lucie Husárové. Já sám budu i dnes rád za vaše dotazy na přítomné politiky. Psát je můžete buď na web Radiožurnálu, kde běží videopřenos této debaty, nebo na facebookový profil Radiožurnálu, nebo na Twitter s hashtagem Volby 2013. Volby 2013. Na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Ujasněme prosím na úvod vašim voličům jednu celkem jednoduchou věc. Chcete být s vaší politickou stranou v příští vládě? Začneme u Pavla Bělobrádka, který tu zastupuje KDU-ČSL. KDU-ČSL je připravena převzít vládní zodpovědnost, ovšem bude záležet na programových průnicích, takže nevylučuji, že v opozici skončíme právě z těch programových důvodů. Tomio Okamura zastupuje hnutí Úsvit. Úsvit přímé demokracie odmítá vstoupit do vlády, odmítáme sedět vedle politiků, kteří tady 20 let se podíleli na tom rozkradení naší země a nebo k němu mlčeli. My budeme naší politiku prosazovat tak, že potřebujeme získat dostatečný počet mandátů, aby na nás vláda stála. A my umožníme fungování vlády pouze za podmínky, že odsouhlasí, pomůže nám prohlasovat obecný zákon o referendu bez výjimek, aby hlas občanů se stal tím nejvyšším v České republice, politiků. Co to znamená, pane předsedo, dostatečný počet mandátů, aby na vás vláda stála? To znamená, že chcete mít tolik mandátů, abyste nějaké třeba menšinové vládě vyjádřili podporu? Přesně tak. A ukazuje se historicky, že právě v tom kritizovaném poměrném volebním systému to může být i třeba 5-7%, aby na nás ta vláda stála, aby ta menšinová vláda si musela říct o podporu Úsvitu přímé demokracie a my bez vstupu do vlády umožníme fungování pouze pakliže nám pomůže prohlasovat prvky přímé demokracie jako zákon o referendu bez výjimek, aby hlas občanů byl tím nejvyšším. Chystá se Komunistická strana Čech a Moravy, ptám se Vojtěcha Filipa, do vlády? To záleží na výsledku voleb. Komunistická strana Čech a Moravy je připravena. Tady všichni operujeme, že to všechno záleží na tom, co se stane v příštím dni a půl.
Ano, KSČM má připraven dostatek vzdělaných a odpovědných lidí, kteří by mohli do vlády vstoupit, ale jsme připraveni i podpořit jednobarevnou vládu, jako jsme připraveni zůstat dál v opozici. Všechny tři varianty jsou pro nás schůdné. Bohuslav Sobotka, ČSSD. Sociální demokraté byli takřka 7 let v opozici. My dobře víme, že když jste v opozici, tak můžete sice věci kritizovat, můžete je nazývat pravým jménem, ale nedosáhnete téměř ničeho. Pokud chceme změnit situaci v naší zemi k lepšímu, prosadit stát, který bude pro občany skutečně dobře fungovat, musíme vstoupit do vlády. Platí tedy, že sociální demokracie kandiduje proto, aby ve volbách uspěla a pokud možno sestavila příští vládu. TOP 09 tu zastupuje její předseda Karel Schwarzenberg. Vy chcete do vlády, pane předsedo? Každý, kdo jde do voleb, musí být připraven taky převzít vládu a odpovědnost. Ovšem, jak bylo řečeno, při dostatečném výsledku. Na druhou stranu, tady jste slyšel třeba pana předsedu Okamuru, který říkal, že oni prostě do vlády nechtějí. No to taky je takový podivný hnutí, to není normální politická strana. Proč myslíte? Je to snad Úsvit, snad je to Soumrak. Já se v těch počasích denních obdobích a večerních nevyznám. Podle vašeho názoru je tedy nelegitimní nechtít do vlády? Ne, je to legitimní, ale mine smysl politiky. Smysl politiky je něco tvořit, něco udělat, tu zimě někam vést, přinést blahobyt, přinést právo, co je pro nás nejdůležitý. Rozumím. To je smysl vlády. To může bohužel z opozice dělat nemůžete. Když se dívám na kolik asi týden a o kousek víc než týden staré prohlášení vašeho stranického předsedy, pane Pecino, Zdeňka Štengla z Mladé fronty Dnes. On říká, my jsme se dohodli, že se do vlády cpát nebudeme. Byli bychom ale ochotni tolerovat menšinovou vládu. To je plán, prostě nebýt ve vládě? Primárním cílem je podpořit levicovou vládu. Pokud to bude vhodné udělat tím, že budeme v opozici, ale v konstruktivní opozici a budeme podporovat menšinovou levicovou vládu, pak to uděláme. Pokud bude potřeba převzít vládní zodpovědnost, tak i na to jsme samozřejmě připraveni. Dobře, budeme to ještě rozebírat. Za ODS Miroslava Němcová, vy se chystáte do vlády, pokud by to umožnil volební výsledek? Tak v každých volbách, do kterých jsme šli, tak jsme kampaň a všechnu přípravu dělali právě s cílem podílet se na vládnutí. To je normální princip fungování. Tady to řekl pan Karel Schwarzenberg, s tím já naprosto souhlasím, neumím si představit někoho, kdo usiluje po náměstích oslovovat voliče, vysvětlovat jim, co chce prosadit, proč má lepší recept on než ten druhý a nakonec říct, ale já do té vlády nejdu a když, tak pouze ve smyslu takového vyděračského principu budu jí držet, ale mám tady jeden jediný moment, jako říká pan Okamura, jediný zákon o referendu a co potom dál, co ty 4 roky se tedy bude dít s takovou podporou. Čili poměrný volební systém říká, vznikají koalice, jsou křehké, ale musí také počítat s tím, že výsledek nám neumožní, když nebudeme mít dobré partnery programově, že budeme v opozici. Možná jiný názor, nebo předpokládám z toho, co jsem slyšel za vyjádření zástupců hnutí ANO, bude mít Martin Stropnický, protože vy a vaši kolegové dlouhodobě v předvolební kampani říkáte, že se do vlády nechystáte. Je to tak? Já bych to označil slovesem nehrneme. No. Přijde mi to docela případné, tak jsme relativně mladé hnutí, i když jsme, myslím, starší, než byla při minulých volbách topka. Když se teďko říká, že jsme nezralí, tak my už jsme skoro 2 letí. A prvořadý určitě pro nás je volič, abychom se mu nespronevěřili. A základní programové body a špatně stává nějaký prostor pro nějaké jednání. O to, jestli prostě principiálně odmítáte být ve vládě, že si prostě ty první 4 roky chcete odbýt v opozici, pokud se dostanete do sněmovny. Ano, pokud se dostaneme do sněmovny, tak pro nás bude jako validnější varianta to, co říkáte, čili ta opozice. Já si nemyslím, že se tam nedá udělat vůbec nic. Samozřejmě, že přirozená ambice politika je vládnout a vést, jak tady řekl pan předseda, zemi k blahobytu, ale pokud člověk vládne a vede jí k marazmu, tak to je 100x lepší ta opozice. Pan Kolář se ptá skrz sociální sítě. Zaznamenávám u kandidátů zvláštní neochotu se podílet na vládě. Jasnou výjimkou je ČSSD. Připadá mi to jako politický podvod. Není povinností zvolených politiků usilovat o vytvoření vlády? Jak často máme podle vás chodit k volbám, pane Stropnický?
No, samozřejmě to je věc, na kterou se dá nazírat ze dvou úhlů a nepochybně to bude ten hlavní akord různých debat zítra odpoledne, v neděli a následující dny. Tak určitě nám někteří odborníci a publicisté budou říkat, že je potřeba jít na nějaký politický kompromis. Ne, to, a pane Stropnický, nemusíte předjímat to, co se bude dít třeba ve volebním studiu Radiožurnálu. To nakonec prostě na vás, to bude komentář, ale... Ne, ale já bych rád to teď slyšel od vás. Není to prostě nekorektní vůči voličům říct, víte, my prostě spíš do té exekutivy nechceme? No, my tam nechceme za podmínek, které by byly jaksi zradou na vašich hlasech. To je velmi jaksi průhledné, to není žádná rafinovaná taktika. A mohli bychom to udělat, sice jsme v rozhlase, ale na druhou stranu je možno i na nás vidět na videopřenosu. Můžete ukázat na někoho, s kým byste do toho šel, aniž by to byla zrada na vašich voličích? Já to nemůžu vědět, protože já neznám ty podmínky. Vy neznáte programy těch ostatních volebních stran? Ale samozřejmě, ty programy jsou jedna věc a koaliční podmínky jsou jiná věc, pane. Vy teď v tuhle tu chvíli prostě nevíte, musí... s kým z těchto stran byste eventuálně mohl spolupracovat? Tak my samozřejmě to tušíme, ono, ten výběr není tak široký, protože řada stran nám to vlastně ulehčila, protože řekla, že by s námi nespolupracovala. No dobře, ale vy jinými slovy, pane Stropnický, říkáte, že, a to se ptám, jestli to platí i pro vás, že vy máte sice nějaký volební program, ale podmínky po volební spolupráce, to už bude úplně jiná píseň. Ne, to není pravda. No a to jste teď říkal o těch ostatních. Že tam je jakýsi prostor, ale to mluvím o úplně elementárních věcech a tady pánové kolegové až snad s výjimkou jednoho nebo dvou si tohle to zažili hojně, paní kolegyně, pardon. Takže tam prostě samozřejmě je nějaký prostor pro jednání, ale ten má nějaké mantinely a to bude trvat. Tak teďko třeba ve Spolkové republice jsou prostě dva obrovité týmy, které vyjednávají, nebo řady týmů těch dvou stran. Čili to je prostě docela složitý proces nějakého přibližování a to se bude povede nebo nepovede. Na druhou stranu v Německu před volbami CDU, CSU a sociální demokraté nevylučovali spolu spolupráci, což jenom záleželo na tom, jestli budou a jak budou jednat. Tak, Martin Pecina za Stranu práv občanů. Vysvětlil, pane Veselovský, jak to myslíme, protože to asi všichni myslíme podobně, jak poslouchám pana Stropnického. Takže já dám příklad, že se dostaneme do parlamentu, půjdeme na jednání se sociální demokracií a sociální demokracie nám řekne, chceme mít daň z příjmu 50% a my řekneme, to je pro nás nepřijatelné, do té vlády s váma nepůjdeme, ale levicová vláda je pro nás samozřejmě vyšší hodnotou než naše vládní křesla, tak potom podpoříme sociální demokracii, její menšinovou vládu, abychom si rozuměli. Čili samozřejmě, řekl jsem, nezříkáme se toho, asi stejně jako hnutí ANO, nezříkáme se toho, že do té vlády půjdeme, ale to se budeme muset skutečně shodnout na programu. Pokud se neshodneme na programu, tak my chceme podpořit levicovou vládu, aby tady nepokračovalo to, co tady bylo 7 let. To je jednoduché. Karel Schwarzenberg, dokážete vy teď, pane předsedo, to je jedno, jestli to vezmete negativně nebo pozitivně, vyloučit nebo naopak říct, s kým byste vůbec byli ochotní jednat o těch povolebních podmínkách? My bychom byli připraveni jednat, ale nevím, jestli uzavřít koalici s demokratickými stranami a pouze v situaci, kde bude dostatečně silný, abychom taky válnou část našeho programu prosadí. Vždycky se vytvoří kompromis, ale nemá smysl dělat malý přívěsek velké strany. Mm-hmm. Mimochodem, vypadá to, pane Schwarzenbergu, že právě teď někdo píše na vašem Twitteru, to je normální, že tu sociální síť používá někdo z vašich kolegů a ne přímo vy. My to oba používáme. Kdo to je, vy oba? Tedy jak můj tým, tak já. Rozumím. Tak se tam teď na tom Twitteru objevilo, aha, tak to není Babiš, ale nějaký Stropnický. Někde jsem ho už viděl. No to bylo ještě, když jsme spolu jednali, tehdy byl pan Stropnický za ODS a připravovali jsme nějaký dokument ministerstva zahraničí. To je tomu 22 let. ODS, pane Schwarzenbergu, ale spolu jsme, když se rozpadla federace, tak jsme spolu byli v Londýně a snažili jsme se tam vysvětlit, já jako úředník ministerstva zahraničí, vy jako, myslím, jste byl na Hradě tehdy, že existuje nějaká Česká republika, ale v ODS jsem opravdu nebyl. Jsem rád, že jste si to, pánové, ujasnili. Jenom by mě, pane Stropnický, zajímalo, toto je debata lídrů politických stran. Proč tu není Andrej Babiš? On slíbil před už docela dlouhou dobou a ta škola se na to připravila, že bude volit ve 14.00 na škole na Praze 4, neřeknu vám teďko ulici ani ČP, ale je to škola, kterou dlouhodobě podporuje a už se to nedalo změnit.
Ptám se Bohuslava Sobotky, který tu zastupuje Českou stranu sociálně demokratickou. Platí stále to, co jste řekl Hospodářským novinám nebo České televizi na konci září, že nevylučujete povolební jednání s Komunistickou stranou Čech a Moravy o podpoře vaší menšinové vlády? Já pokládám za férové vůči voličům, aby každá strana prozradila co nejvíce před volbami. Ještě předtím, než se lidé mohou rozhodnout, komu dají svůj hlas. A proto my zřetelně jsme řekli, s kým v žádném případě vládu vytvářet nechceme. Označili jsme ODS a TOP 09, to jsou strany, se kterými máme neslučitelný program a já si s nimi nedokážu představit jakoukoliv povolební spolupráci, na které by záležela vláda. Také jsme jasně řekli, že jsme připraveni jednat se stranami ve středu a na levici a dokážeme si představit dohodu naší jednobarevné menšinové vlády, pokud vyhrajeme volby a získáme silný mandát například s KSČM, ale i s dalšími politickými stranami, které se dostanou do Poslanecké sněmovny. Jenom ještě dvě poznámky k tomu, i co se ptal váš posluchač. Čím více stran bude ve sněmovně, tak je logické, že se bude hledat hůře dohoda na podpoře vlády a ta vláda bude méně stabilní. Také platí, že pokud chcete něco v zemi ovlivnit, tak exekutivní pravomoci jsou klíčové. Vláda nejvíce ovlivňuje každodenní život občanů České republiky. Například tím, že rozhoduje o způsobu financování zdravotní péče, rozhoduje o valorizaci důchodu, je schopna ovlivnit úroveň bezpečnosti lidí. Pokud strana chce něco změnit ve volbách a zejména po volbách, měla by usilovat o to, aby vstoupila do vlády. Dobře. Říkat, že zůstanu v opozici, že budu jenom sedět ve sněmovně, je velmi pohodlné, je to alibistické a nelze s tím současně slibovat zásadní změnu ve společnosti. Zajímá mě jenom ještě jedna věc, když si čtu usnesení z vašeho sjezdu z Bohumína z roku 95, kdy se tam píše, sjezd schvaluje platnost závěru Hradeckého sjezdu ČSSD o nepřípustnosti spolupráce sociální demokracie s extremistickými politickými stranami. Teď tam je výčet několika stran, z nich tuším téměř žádná už neexistuje, výjima KSČM. Tak to už je zapomenuto, anebo to stále ještě platí? My jsme demokratická strana, máme dlouhou tradici. Ta tradice sahá až před druhou světovou válku. A toto usnesení dnes interpretujeme tak, na základě reálného vývoje ve společnosti, že nám neumožňuje vytvořit z KSČM koaliční vládu. My jsme už po minulých krajských volbách vytvořili koalice s KSČM. To znamená, menšinová vláda s podporou KSČM ve sněmovně, to je v pořádku, to není spolupráce. Vládní spolupráce, jak si přímo se dělit na vládě, to už je spolupráce. Já jsem před 3 lety otevřel na toto téma vnitřní diskuzi v sociální demokracii, protože podle mého názoru, pokud má demokracie fungovat v naší zemi, tak se politické kyvadlo musí pohybovat zprava doleva, zleva doprava. A pokud bychom trvale vylučovali jakoukoliv spolupráci s KSČM, tak by to politické kyvadlo trvale zůstávalo napravo. A jak my bychom jako sociální demokraté vysvětlovali svým voličům, že nejsme schopni sestavit levicově orientovanou vládu, která prosadí sociálně demokratický program. To nevím, pane předsedo, to pravděpodobně bude váš úkol. Ta naše vnitřní diskuze, kterou jsem otevřel před 3 lety v sociální demokracii, skončila tím, že interpretujeme ono historické bohumínské usnesení způsobem, které nám umožňuje opřít eventuální menšinovou jednobarevnou vládu sociální demokracie i o podporu komunistických poslanců tak, na půdě Poslanecké sněmovny. Ale bude záležet na konkrétní dohodě politických stran a bude to záležet na volebním výsledku. Potom v období po volbách. Karel Schwarzenberg, technická poznámka. Technická poznámka, ano. Samozřejmě sociální demokracie první byla založena, za první je už dokonce za starého mocnářství, ale skončila slučovacím sjezdem, kde se v Lucerně spojili s KSČ pod předsedou Klementem Gottwaldem a pak byla znova založena, což taky si ji vážím, protože v každé demokratické zemi existuje sociální demokracie, ale právě tady byla jistá mezera a období, která dodnes ovlivňuje myšlení. Tak, to byl historický... Nechci opravovat v jeho historickém exkurzu. Panové, počkejte, jenom chci připomenout, to je historický že kontinuita do sociální demokracie jedné přerušena nebyla. Stran. Dobře, jedné pane z důležitých předsedo. Politických tomu, stran, ta kontinuita dalšímu... sociální demokracie přerušena nebyla. Pane ona předsedo, působila v exilu. Pojďme k tomu dalšímu dotazu, který je na té plazmě mezi vámi. Kroužek Jan se ptá, poslouchám pravidelně vaše předvolební speciály. Komunisté a sociální demokraté mají skoro na všechno stejné nebo skoro stejné názory. Ano, prolomení limitů těžby, revize církevních restitucí, zvýšení daní lidem s vyššími příjmy. V čem se prosím lišíte? A berte to jako dotaz na Vojtěcha Filipa, který tu KSČM zastupuje. Kromě toho, že KSČM chce na rozdíl od sociální demokracie odejít z NATO. Lišíte se nějak od Bohuslava Sobotky?
Tak samozřejmě, že Komunistická strana Čech a Moravy je suverénní politickou stranou, má program, kromě tedy vystoupení z NATO, i v dalších věcech odlišný, ale v každém případě vnímáme, co lze z toho našeho programu řešit pro toto volební období. My jsme pro volební období 2013-2017 vytvořili tak, aby byl reálný a realistický, a tady je potřeba vidět, že je potřeba udělat nejzákladnější kroky. Prvním krokem, který je potřeba udělat, je, že lidé spolu opět mluví. Počkejte, pane ten dotaz zněl, jestli se nějak lišíte od sociální demokracie. Stačí jenom na něj odpovědět. Ano, v každém případě máme jiný názor na strukturu progrese daní. V případě vyjednávání bychom museli se dohodnout na tom, jaká daň by byla, jak by vypadala ta daň. Asi byste se dohodli. Asi bychom se dohodli, ale... Pardon, nedohodli jste se už na té schůzce na začátku tohoto týdne, kde jste se ještě s Michalem Haškem a vaší místopředsedkyní viděli? Ne, to jsme se dohadovali opravdu o těch církevních restitucích, protože mě zaujal návrh pana předsedy Sobotky o tom, že by se udělalo roční moratorium na vydávání toho majetku, protože je třeba přezkoumat ten návrh zákona. Evidentně to, co se odehrává na těch jednotlivých pozemkových úřadech, to, co se odehrává v Lesích České republiky a podobně, ukazuje na to, že to, co jsou požadavky, se výrazně odlišuje od toho, co bylo předkládáno v Poslanecké sněmovně. A proto, že my jsme navrhovali, mohu to domluvit, jenom, že v tomhle ohledu nešlo o tajnou schůzku, že ji novináři udělali jako utajenou, s tím ani nic nenadělám, to už je taková hra. Já jsem neříkal, že to byla tajná schůzka, já jsem se ptal, jestli se dohodli. Na druhou stranu, my jsme zase docela nebyli rádi, že KSČM odporovala tomu, že my chceme konat referendum o tom zákonu o církevních restitucích, protože pro nás je důležité, aby se lidé měli možnost vyjádřit k tomu, jak ten zákon byl přijímán, jaký je jeho obsah. Tak, tolik odpověď Vojtěcha Filipa. Když se podívám, a teď se obracím na Tomia Okamuru, který tu zastupuje hnutí Úsvit, a vracím se k tomu, za jakých okolností byste byli schopni nebo ochotni nějakou vládu podpořit, podepřít a tak dále, tak čtu v jednom z vašich prohlášení. Falešné hry politických stran na levici a pravici přivedly naši republiku do bludného kruhu ekonomické krize, hlubokých dluhů a vysokých daní. Tak vy mi říkáte, pane Okamuro, že chcete mít dostatečný zisk mandátu na to, abyste nějakou vládu mohli podepřít, tuším, jste to řekl. To znamená, že vy budete podpírat nějakou z těch politických stran, možná, která hrála ty falešné hry. Úsvit přímé demokracie vidí jako hlavní problém, který tady máme za poslední 20 let, právě ten poměrný volební systém, to jsou ty vratké koalice, propojení moci výkonné a zákonodárné, to je to korupční propojení, neustále přeběhlíci, nestabilita, proto tady dneska máme předčasné volby. A tyto vlády tady vlastně za těch 20 let předvedly, že ze země, která měla přebytkový rozpočet, měla fabriky i suroviny, udělali zemi, která je rozkradená a je zadlužená až po uši. To znamená, opakovat, to už jsme si řekli. Ten názor známe. Já jsem to tady ještě neřekl v pořadu. To znamená, chtěl jsem jenom říci, že Úsvit přímé demokracie chce prosadit jako jediný tu revoluční změnu na jiný standardní demokratický systém a k tomu potřebujeme mít tolik mandátů, aby na nás ta vláda stála, abychom byli konstruktivní opozice. Já se vás ptám na jinou věc. Já se ptám. Vy na jednu stranu o těch stranách, které se podílely na předchozích vládách, říkáte poměrně nehezké věci, což je samozřejmě vaše právo. Říkáte, že to byly nějaké falešné hry a tak dále. Dokonce mám pocit, jednu rubriku na vašem webu nazýváte konec bordelu nebo něco takového. Ale vy sám říkáte, že s těmi stranami nějakým způsobem budete spolupracovat, protože je podepřete. To vám nebude vadit? My je podepřeme pouze za podmínky, když nám pomůžou prohlasovat obecný zákon o referendu bez výjimek, aby jsme v něm mohli nastavit otázku, jestli lidé chtějí odvolatelnost politiků, hmotnou a trestní odpovědnost politiků a změnu systému tím pádem k přímé demokracii. Tak, to znamená, v okamžiku, že by se nám to podařilo prohlasovat, tak je přeci úplně jedno, koho podepřete, protože už tu vládu v té zemi v těch zásadních otázkách mají lidé. Mají lidé a mohou kdykoliv říct, když chtějí říct třeba stop církevním restitucím, dnes to za ně odsouhlasili politici, když chtějí odvolatelnost, hmotnou trestní odpovědnost. Myslím, že naši posluchači princip obecného referenda celkem chápou. Ptám se Pavla Bělobrátka za KDU-ČSL. Vy to máte, myslím tím vaše politická strana, vyhraněno, s kým byste eventuálně dokázali jednat o nějaké spolupráci třeba na vládní úrovni? Tak já jsem přesvědčen, že standardní demokratická strana, která má nějaké hodnotové zakotvení, tak má i určité limity. My jednoznačně vyloučujeme jakoukoliv vládní účast nebo i umožnění nebo být součástí
vlády, která bude závislá na některých hlasech radikálních stran, tedy komunistické strany například. A pardon, říkáte například, a když se tak rozhlédnete po tom sále, kde jsme, tak jsou tady ještě další takové strany? No tak například já nesouhlasím se změnou systému, tak jak to navrhuje pan Okamura, takže si neumím představit, že bychom byli ve stejné vládě, ale on ji vlastně odmítá do ní vstoupit, takže je to jednoduché. Takže tudy cesta nevede. Já myslím, že ostatní je věc jednání, je to otázka programových průniků. My se všemi stranami máme velmi rozdílné názory na některé věci. A tam jde o to, budeme-li se schopni dohodnout na těch základních principech a pak se můžeme debatovat o těch jednotlivých parametrech a tam pokud dojde ke shodě, tak je to možné. Já jsem k tomu trochu skeptický, ale jednat určitě budeme. Jste skeptický k čemu? Že by mohlo dojít k nějaké dohodě, aby tady byla stabilní a funkční vláda s naším zastoupením. Čekajte, neporcujete nějakého medvěda ještě předtím, než byl uloven? No ano, ale to je častá novinářská otázka. A já jsem jí nedal. Já vím, ale no, vy jste jí dal, s kým bychom šli, tak to taky porcujete ještě dříve. Nevíme, jaké budou poměry. Pane předsedo, co je zvláštního na tom, při znalosti politických programů říct, lidovci, jste to sám řekl, bez toho, abyste věděl, jaký volební zisk budou mít komunisté, řekl jste, že s nimi prostě do spolupráce nepůjdete. To je to, na co jsem se ptal. Ano, tak jsem vám odpověděl, jsou to ideové i programové rozdíly, ale u těch ostatních stran máme také jiné programové rozdíly, které nejsou tak zásadní, abychom je vyloučili dopředu. A to je otázka jednání. Říká Pavel Bělobrádek. Zajímalo by mě od Miroslavy Němcové za Občanskou demokratickou stranu, kolik tak stran tady existuje, se kterými ODS by vůbec mohla jednat o nějaké spolupráci? Tak asi odpovídáme všichni podobně, nebo doufám, že přemýšlíme podobně nad tím, co možné je a co možné není. A každá strana, která chce uchovat sebe samotnou, funkční a silnou na politickém spektru, se může propojit jenom s těmi, s kterými má blízký program. Já jsem to tady možná už říkala, jestli ne, tak ráda zopakuji. Pro nás určitě stranou, která má blízký program k nám, je TOP 09. Sice jsou tam odlišnosti, jako v otázce přístupu k euru, nebo například přímé volby starostů, ale k jednání určitě taková koalice možná je. Trošku větší odlišnosti vidím u KDU ČSL, ale určitě bych nedokázal vyloučit, že tyto tři strany by nemohly si sednout a zkusit se bavit o tom, jestli spolu budou umět vládnout. Co určitě nepřipadá v úvahu, je třeba také říci, když řeknu, co ano, tak musím říci, co ne. V žádném případě nepřipadá v úvahu, abychom jakkoliv drželi jakoukoliv vládu nebo spolupracovali na ní jakýmkoliv způsobem, kde jsou Komunistická strana Čech a Moravy. A v žádném případě se nebudeme pálit ruce po druhé s nějakým subjektem, jako jsou Věci veřejné, ať už se jmenují ANO, nebo se jmenují Úsvit, nebo se jmenují Hlavu vzhůru, nebo jakkoliv jinak. Ještě je tady SPOS, který podle mě není stranou, která by garantovala, že bude mít jak program, který budou všichni schopni prosazovat, tak také osoby, s kterými bychom se chtěli spojit. Kdybych použil hodně lidový termín, paní Němcová, tak vy jste to dost vystřílela teď. Jestli dobře počítám, tak tady zbývá jenom TOP 09 tak. Za nějakých okolností KDU ČSL v případné spolupráci. Vzpomeňme si, jak vypadaly koalice od toho roku 90 možná, tak většinou to byly trojkoalice a skládat už koalici třeba čtyřčlenou už znamená daleko větší míru kompromisu a pro ty strany daleko větší nestabilitu té vlády. Tak. Posloucháte poslední předvolební debatu Radiožurnálu. Této debaty se účastní za KDU-ČSL Pavel Bělobrádek, za hnutí Úsvit Tomio Okamura, Vojtěch Filip za KSČM, Bohuslav Sobotka za ČSSD, za TOP 09 Karel Schwarzenberg, za Stranu práv občanů Zemanovci Martin Pecina, za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová a za hnutí ANO Martin Stropnický. Volby 2013 na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Pane Pecino, zajímá mě jedna věc. Myslím si, že v žádné televizní ani rozhlasové debatě, ve chvíli, kdy šlo o lídra strany práv občanů Zemanovci, tak tam nebyl vidět váš stranický předseda Zdeněk Štengl. To má nějaký důvod? Nebo to je tak, vzhledem k tomu, že ho vesměs v těch lídrovských debatách nahrazujete vy, jako moravskoslezský lídr, že vy jste faktickým lídrem vaší strany? No, faktickým lídrem strany nejsem, protože jsem takto nebyl stranou zvolen, což mě mrzí, ale ta filozofie je jasná. My máme velmi stíženou pozici při dostávání se do veřejného prostoru a proto jsme si do těch diskuzí zvolili
strategii, že prostě budou jednotliví lídři, jednotliví výrazní lídři z jednotlivých krajů chodit do diskuzí a říkáme, že tady nejsme stranou jednoho muže a proto se takto střídáme, proto bylo jenom, včera... Pardon, pane Peceno, my jsme například do této debaty zvali přímo Zdeňka Štengla, předsedu strany práv občanů Zemanovci. Z jakého důvodu on prostě nechodí na veřejnost, až na výjimky nedává rozhovory? No, protože já jsem lídr z většího kraje, asi je to pro stranu důležitější, Moravskoslezský kraj jeden z největších krajů. Stejně tak Zdeněk Žák je lídrem v Praze a proto byl včera v té závěrečné debatě. Mirek Tomán nebo František Koníček jsou lídři prostě ve velkých krajích a proto dostávají přednost. Já myslím, že to je srozumitelné. Pasu jen pro informaci pro voliče. Kdyby se vedla nějaká jednání o povolební spolupráci, tak je povede stranický předseda Zdeněk Štengl? Nebo je povedete vy? Já myslím, že pokud bude poslanecký klub, takže povede předseda poslaneckého klubu. To v tomto okamžiku těžko odhadnout, kdo to bude samozřejmě. Říká Martin Pecina. Obracím se na Martina Stropnického, který tu zastupuje hnutí ANO. Zajímá mě jedna věc. V podstatě váš názor na tu věc, jak by se mohla vyvíjet. Váš šéf, stranický šéf, nebo šéf vašeho hnutí, Andrej Babiš, popírá svou spolupráci s komunistickou STB, žaluje kvůli tomu Slovenský ústav paměti národa a říká, že on nespolupracoval vědomně a že nic nepodepsal. Ústav paměti národa zveřejnil řadu dokumentů, které z pohledu toho ústavu, řekněme, demonstrují opak, mezi nimi například zprávu o získání pana Babiše ke spolupráci s STB. Zajímá mě, pane Stropnický, jestli by prokázaná vědomá spolupráce vašeho šéfa Andreje Babiše s STB byla na překážku jeho účasti v parlamentu České republiky? To je ale opravdu otázka na pana Babiše a to se z toho nevyvlíkám, ale já bych skutečně počkal na to, jestli... No já se ptám vás, protože vy jste jeden z jeho stranických kolegů. No samozřejmě, ale to je tak osobní záležitost, že si skutečně myslím, že se to týká... Je to osobní záležitost? Jeho... Není to, no je to osobní záležitost a v tomhle kontextu je to samozřejmě, to má nějaký společenský přesah, nemalý to ten, já vůbec... Na ten se ptám právě. Já vím, ale dohadovat se o něčem, co až dopadne, jak dopadne soud, si nemyslím, že je úplně korektní. Protože on o ten soud sám požádal, to nebylo jaksi opačné, takže... Pardon, to se tak říká, že požádal o soud? Není ne, náhodou, tak promiňte, nechytejte mi za slovo. Paměti. On se na ten soud obrátil, aby jak si umožnil své očištění. Ty dokumenty, o kterých říkáte, že jich je několik, tak pokud se nemýlím, tak jsou dva. To, že se objevily v závěru volební kampaně, nebude určitě náhoda. Určití odborníci na tuhle materii říkají, že tam nikde není žádný podpis, že se to dá vyrobit. Čili nechme to na ten soud. Nejsme ti, kdo bychom měli, a já jsem to po vás nechtěl, kdo bychom říkali, jestli Andrej Babiš spolupracoval vědomě nebo ne. Já se ptám na jinou věc. Není to tak, že si možná měl Andrej Babiš tyto věci vyřídit před svojí volební kampaní a před svojí kandidaturou do poslanecké sněmovny a teprve pak se rozhodnout, jak naložit s tou kandidaturou? No, možná v ideálním případě ano, ale já bych opravdu ale nepředjímal, co udělá on, to vůbec nevím, a co bych udělal já v tom případě, že by třeba se mu nepodařilo se očistit, ale to skutečně až k té hoře dojdem, tak jí přejdemeš, ale teď se mi to zdá pro předčasné. Sebe opravdu nemáte rozmyšleno? Já to mám rozmyšleno, ale opravdu to nebudu říkat ani omylem, to je moje osobní rozhodnutí, co bych udělal a zdá se mi to hodně spekulativní, pár minut před otevřením, když tady mezi námi sedí lidé, kteří s tím mají problémy prokazatelně, tak to se mi zdá docela nekorektní. Dokonce bych řekl, že ta otázka je zcela korektní. Vysíláte teď k vašim případným voličům a ta otázka jenom zní, jestli vy, jako jeden z čelných představitelů hnutí ANO, byste měl zapotřebí něco vyvodit z toho, kdyby se prokázalo podezření. Já jsem řekl, že ano, ale že vám neřeknu co a to je prostě moje... Vašim svatý... voličům to neřeknete. Ne, já nebudu v této debatě tady, jako nahrávat někomu na nějaký laciný smeč. Ta celá věc vznikla nebo se medializovala opravdu s těsnou vazbou na vrcholící kampaň. Já jsem teďko tady od koho vůbec nevím, dostal další nějaký pamfletík tady na pana Babiše. Je to docela směšné. A když si do něčeho investuje jako do dopisu občanům pan Hrdlička milionové částky, tak toto zpochybňuje ještě víc. Pane Stropnický, ale na začátku byla jenom moje jednoduchá otázka, na kterou vy jste řekl, že mi neodpovíte, abychom to úplně zkrátili.
Že já jsem říkal, jestli jste se ptal na moji reakci na to, vy jste se ptal na reakci pana Babiše, pokud ne, se nepletí. To v žádném případě. Ptal jsem se na vaší reakci. Proč moje reakce, ptal vás na reakci pana Babiše? No, proto jsem, moje první věta byla, že to je otázka na něj právě. Já mám dojem, že jste se ptal na to, ale to je jedno, pak si to pustíme z playbacku. To si jedno. Rozhodně pustíme. Takže otázka, jaká bude vaše reakce, zůstane pro vaše voliče bez odpovědi? Bude bez odpovědi, protože já tím nechci skutečně ovlivnit tu atmosféru, která se kolem toho rozvířila a která je evidentně naprogramována. Jo, když nám sem přijde přes obrazovku twitterový dotaz pana Schwarzenberga, když pan Schwarzenberg sedí tady, tak já myslím, že mám docela důvody se obávat, že ty věci nejdou úplně přirozenou cestou. A Slovenský ústav paměti národa je v tom zaangažován? Ne, v tom Twitteru určitě ne, pane Veselovský. V tom Twitteru rozhodně ne. Zajímá mě od vás ostatních, například od Bohuslava Sobotky, jestli, a teď pro forma opakuji, nebavíme se tady o vině, nevině kohokoliv a tak dále. Bavíme se tady o podezření, za nímž stojí renomovaný Ústav paměti národa Slovenské republiky. Jestli to je něco, co je překážkou tomu být poslancem parlamentu České republiky například? Já myslím, že každý musí začít sám u sebe. Za sociální demokracii by v této situaci pan Andrej Babiš kandidovat nemohl. My požadujeme po našich kandidátech pro volby do poslanecké sněmovny negativní lustrační osvědčení. Byť sociální demokracie tuto věc nepřeceňuje, protože podklady, na základě kterých se vydávají lustrační osvědčení, nám tady zůstaly po komunistické státní bezpečnosti, čili dají se velmi často relativizovat, ale přesto pokládáme za důležité, aby na kandidátkách sociální demokracie nebyli lidé, kteří by si sebou nesli podobnou zátěž minulosti. Čili my máme v té věci jasno, máme jasné pravidlo a konec konců i před těmito volbami jsme asi jednoho nebo dva kandidáty vyškrtli z kandidátek právě proto, že nedodali negativní lustraci. Dotaz na Pavla Bělobrátka za KDU-ČSL. Je to pro vás zásadní toto, já nevím, to ani není dilema, ale prostě tato otázka, která tady v tuto chvíli je. To znamená, jestli to nějakým způsobem ovlivňuje to, že dotyčný člověk kandiduje do poslanecké sněmovny. Bez pochyby, my také máme ve stanovách také, že člověk musí dát prohlášení, že nebyl ani v lidových milicích dokonce. Takže já si myslím, že to je důležité, protože lidé, kteří se podíleli nějak aktivně na minulém režimu, tak by neměli na našich kandidátce skutečně šanci. Tak, pojďme k dalšímu dotazu, který došel asi přes sociální sítě. Pan Jouza říká, pravicové strany TOP 09 i ODS měly před volbami v programech, že nezvýší daně. Pravděpodobně myšleno před volbami minulými, tedy v roce 2010. Pak, když se dostali do vlády, se daně zvyšovaly. Teď pravice opět tvrdí, že daně nezvýší. Jakou váhu mají vaše sliby? Prosím stručnou odpověď paní Němcové a pana Schwarzenberga. Pane předsedo, jakou váhu mají vaše současné sliby, když to před třemi lety nevyšlo? Váhu, co slibujeme, má. Samozřejmě podmínky se v hospodářskou krizi tak změnily, že jsme museli na to reagovat. Prostě když prší, tak musíte potom taky opravit střechu, i když jste nechtěli ještě tento rok střechu opravit. Dokážete si představit, a můžeme zůstat u těch daní teď, protože pán zmiňoval znovu váš slib, že by se daně neměly zvyšovat. Tak situaci, která by měla nastat v příštích letech? V normálním vývoji za to ručím. Když se stane katastrofa, tak nemůžu nic ručit. Co to je katastrofa, evropská, pane předsedo? Evropská hospodářská krize změnila všechny podmínky a na to jsme museli reagovat. To je úplně jasný, jak facka. Miroslava Němcová. O stručnou odpověď, pokusím se to vysvětlit. Ano, je pravdou, že jsme slíbili, že daně zvyšovány nebudou a přidám se k panu Karlovi Schwarzenbergovi, který popisuje situaci, která nastala nejenom v Evropě, ale také ve Spojených státech amerických na řadě míst světa, kterou prošla poměrně silná hospodářská krize. Zvýšení daní pro pana Jouzu chci říci, bylo přijato na 3 roky, ať tedy to o 1% u obou sazeb DPH, tak u té 7% solidární daně u vysokopříjmových skupin. To znamená, že v roce 2015 toto zvýšení padá a končí. Bylo to řešení právě pro překlenutí tedy té krize hospodářské s tím, že potom se ty sazby vrátí a my máme v programu,
že zachováme stabilitu, že je nebudeme v žádném případě zvyšovat. Znamená se, že se dostáváme na ten stav, který byl. Kdyby ekonomika šlapala lépe, kdyby to bylo možné, budeme chtít hýbat s daněmi, ale spíše dolů. Já tomu rozumím. Jenom možná, že se pan Jouza ptá spíš na ten opačný případ. Má věřit vašemu současnému programu? Za jakých okolností bude porušen? Já jsem se to pokusila vysvětlit, že tady byly skutečně podmínky, které navíc ještě dodám, z těch 27 tehdy členských států Evropské unie 18 z nich zvyšovalo daně. Nebyli jsme to rozhodně jenom my sami, každý stát na to reagoval. A z těch, které nezvyšovaly, tak to byly ty severské, které v součtu mají daleko vyšší daňovou kvotu, tak, než máme my jako Česká republika. To říkává Miroslava Němcová, Tomio Okamura. Prosím vás, tak já se tomu můžu jenom smát. Vážení, vy jste tady zvyšovali za posledních 6 let 5x daně. To znamená, to svědčí o totální bezradnosti, ekonomickém amatérismu a děláte z nás zkušební králíky. A žádná ze stran, žádná jsem to od žádné neslyšel, abyste řekli pravdu. V České republice máme například veřejné zakázky za 501 miliard korun za loňský rok. Národohospodářský ústav profesora Švejnara spočítal, že 100 miliard z toho bylo zbytečně navíc, protože to bylo předraženo a rozkradeno. Na důchody vydáváme něco přes 300 miliard. To znamená, kdyby se tady vážení nekradlo těch 20 let a nepodvádělo a nerozkrádali jste český stát, tak my máme i na důchody, máme i na zdravotnictví, máme i na školství a na všechno. Jenom na tom, že máme vyšší spotřební daň na naftu než v Rakousku, tak ekonomové spočítali, že tratíme 10 miliard. Vážení, vy kdybyste ty úspory našli na těch předražených zakázkách a kdyby se skutečně začalo ekonomicky hospodařit, tak my máme 100-200 miliard navíc. A vůbec nemusíme zvyšovat daně. Naopak, my navrhujeme daně snížit, ale je k tomu potřeba uzákonit hmotnou a trestní odpovědnost pro politiky a odvolatelnost, aby tady ti politici a s nimi spřízení k moci přestali krást a peněz by bylo dost na všechny. Tak, a pane předsedo, máme to tady jasně spočítáno odborníky, kolik stovek miliard vy prošustrováváte každý rok navíc jenom tím, že se tady rozkrádá. A váš jediný recept je zvyšovat daně. A to je opravdu teda děsivé. Bohuslav Sobotka za ČSSD. Vy souhlasíte s tím pohledem, že kdyby se tady, použiju ten termín, který pan senátor použil, nekradlo a nerozkrádalo, že by nebylo nutno zvyšovat daně? Ale tady určitě existuje celá řada opatření, která lze přijmout k tomu zaprvé, aby se omezily daňové úniky. A my navrhujeme majetková přiznání, my navrhujeme registrační pokladny, navrhujeme přitvrdit ve výběru spotřební daně z pohonných hmot, z alkoholu a z tabáku. To je jedna cesta. Druhá cesta je větší kontrola veřejných zakázek, zejména ve fázi projektu, přípravy projektu pro veřejné zakázky a investice, ale také ve fázi realizace. To znamená kontrolovat přísně dodavatele zakázek pro stát a služeb pro stát. Ale pokud by se tady mělo najednou z ničeho nic vzít v ekonomice 200 miliard, tak to samozřejmě zase někde jinde bude chybět. Čili ty odhady nemůžeme zase přeceňovat a nelze vystačit pouze s tím, že uděláme opatření proti daňovým únikům. Některé daňové sazby se musí zvýšit. V minulosti ODS snížila daně těm nejbohatším, snížila daně firmám a to snížení bylo chybné a vedlo k tomu, že se propadl výběr daní a zvýšil se schodek státního rozpočtu. Tak, a poslední poznámka, to, co říkala paní Němcová a pan Schwarzenberg, oni se vymlouvají na krizi. Problém je, že ty jejich opatření, plošné škrty a zvýšení daně z přidané hodnoty tu krizi prohloubilo a prodloužilo, čili ono to spolu souvisí. Souvisí spolu krize a to, jak byla u nás dlouhá a hluboká, souvisí to s tím, jak reagovala pravicová vláda ODS a TOP 09. Ona na ní totiž reagovala chybně. Plošné škrty podlobily investice a zvýšení DPH vytáhlo z kapes lidem peníze a potom lidé přestali utrácet a jenom bych rád poklesl hospodářský růst. Jenom bych rád zopakoval, pojďme se prosím dívat do budoucnosti. Jedná se tady o to, co se bude dít zejména po volbách. Ten dotaz další, který přišel přes Facebook od Martina Frančeho. Dobrý den všem lídrům. Zajímalo by mě, jestli je tu vůle zatočit s podnikateli, kteří šidí na daních buď tím, že neplatí mzdu legálně, či šidí jinak. Pokuty by podle mě měly být až likvidační či pozastavení činnosti. Úniky v souhrnu jsou obrovské, jsou to ty miliardy, co leží na ulici. Martin Stropnický, hnutí ANO. No, pan Franče má háčet. Franče. Má pravdu, myslím, pan Franče. No, to tady asi budeme aspoň někteří opakovat pořád dokola, protože to skutečně si nemyslím, že má s globální krizí něco společného, ten slušně řečeno nepořádek, který tady panuje. Já nechci používat příliš drastické příklady, ale k jednomu se s dovolením uchýlím a to, že v této zemi musí zemřít zhruba 40 lidí na otravu alkoholem, aby se dělalo něco s pančovaným lihem a vybíráním daní z toho lihu. A to je věc, o který tady vědí lidi 20 let. Vám to řekne v každý hospodě každý. A my děláme mrtvé brouky a
Já nevím, jestli těm pozůstalým někdo vůbec kondoloval, jestli se jim někdo omluvil, jestli, protože pak jsou desítky lidí s postiženým zrakem trvale, jestli jim stát pomohl k nějakému obstojnému zaměstnání pro handicap. Čili to s tím souvisí, ten stát rezignoval. Na začátku jste říkal, že hnutí ANO nechce být v exekutivě. Co tedy s tím chcete dělat? Ne, já se vám snažím popsat náš názor na to, co tady pan Franče, na co se ptá, nebo co tady zdůrazňuje, a to je naprosto legitimní dotaz. Já vím, ale on se ptá na to, jestli je tu vůle zatočit s podnikateli. To no, znamená... Vůle nemůže být u těch stran, které si opakovaně slibují, že tu vůli mají. To je prostě nevěrohodné, opravdu. Martin Pecina, Strana práv občanů, Zemanovci. Abych zkusil odpovědět na tu otázku. Drobní podnikatelé, ti nepoctiví, kterých je samozřejmě asi menšina, nebo určitě menšina, tak ti šidí, tak jak píše pan dopisovatel, v zásadě dvěma způsoby. A na oba dva ty způsoby jsou recepty, které jsou v Evropě odzkoušené a fungují. To první je krácení tržeb, na to máme registrační pokladny, které tato vláda prostě 7 let tvrdošíně odmítá zavést, které fungují v celé civilizované Evropě. To je normální standardní věc. Jenom u nás, v tom našem českém Eldorádu, to prostě nelze zavést. A druhá věc je, že lidem vyplácí minimální mzdu a doplácí je na ruku. A to je věc, kterou je velmi těžko odhalit, protože ti lidé se bojí o práci a sami to nebudou chtít říct. A na to je zase recept. Zvyšovat minimální mzdu tak, aby se to těm lidem prostě nevyplácelo. Aby to, co jim doplácí na ruku, bylo minimální, když už to někdo takto dělá. A prostě ten počet těch lidí, přibližovat tu minimální mzdu k té skutečné hodnotě té práce, za kterou jsou lidé ochotní pracovat, protože dneska ta minimální mzda je hluboko pod tím. Čili máme standardní mechanismy, standardní nástroje a jenom se 7 let prostě tvrdošině bráníme, nebo bránili jsme se je využívat. Ještě Vojtěch Filip za komunistickou stranu. Ten základní moment je v majetkovém přiznání, pokud tady byly řečeny nějaké recepty, tak to si myslím, že tady není jenom 7 let. To je otázka toho, že tady už majetkové přiznání bylo. V roce 1994 ho tehdejší vláda Václava Klause zrušila. A když tady pan Stropnický připomněl metanolovou aféru, tak já bych připomněl, že v roce 2002 náš poslanec Jaroslav Gongol navrhoval opatření, které tenkrát nebylo přijato, bylo přijato jenom jeho část, to první páskování, a tu druhou část, i když jsme ji navrhovali, v každém volebním období, tak nikdy nebyla přijata. A Miroslav Kalousek se tomu bránil, jak čert kříži, když to teda řeknu takhle jaksi natvrdo. A v tomhle ohledu si myslím, že ten pořádek elementární se v tom musí zavést. Protože tohle, to, co popisuje pan Franče, je v podstatě trestný čin. Tak, pane předsedo, pojďme teď se posunout ještě o jedno téma dál. K aktuální věci, protože dnes ráno na pražské Letenské pláni, na místě, kde do roku 62 stál pomník Josefa Stalina, vyvěsilo sdružení dekomunizace obří transparent s fotografií ruského prezidenta Vladimira Putina jako varování před směřováním České republiky na východ. Zajímá mě, jestli souhlasíte s tím, že je potřeba se něčeho takového obávat, že je potřeba nějakému takovému trendu, na které toto sdružení upozorňuje, čelit. Karel Schwarzenberg, TOP 09, pak Bohuslav Sobotka a další. Jisté tendence tady existují. Znepokojuje mě, že kancléř prezidenta není schopný si požádat o prověrku. Znepokojuje mě, že nejbližší poradci pana prezidenta je pan Nejedlý, který pracuje pro firmu Lukoil, a každý, kdo v branži pracuje, ví, že různé ropné firmy jsou silně spojeny s tajnými službami ruskými, to není žádné tajemství. A znepokojuje mě, že v pozadí taky ještě chválně známý pan plukovník Zbytek funguje jako hlavní poradce. To vše ovšem mě znepokojuje a směruje naší zemi na východ. Ano. Tak to říká Karel Schwarzenberg. Pardon, pane Sobotko, vydržte chvíli. Technická poznámka krátká Martina Peciny za Stranu práv občanů. Technická poznámka. Vydání prověrky na stupeň tajné trvá 8 až 9 měsíců. Tu dobu ještě není pan prezident ani ve funkci, ani pan kancléř, takže prověrku na stupeň tajné ještě pan Minář nemohl obdržet. Já to vím, protože já prověrku na tajné mám již 10 let. Krátká poznámka, čili to je primitivní útok na pana kancléře.
tak se má jmenovat jiný kancler. Není možný, aby nejvyšší úředník neměl pověr. To říká Karel Schwarzenberg. Zažádal, ale ještě nedostal. Bohuslav Sobotka za ČSSD. Vy se smějete, pane předsedo, proč? Já se směju, protože už tady o tom byla řeč. U nás vždycky před každými volbami pravice říká dvě věci. Za prvé slibuje, že nebude zvyšovat daně, a už jsme tady dneska mluvili o tom, jak to po každé dopadne, a vždycky straší návratem komunismu. Vzpomeňte si, před každými volbami je tady snaha strašit návratem komunismu. Pardon, pane předsedo, já bych nerad, abyste tu dnešní zprávu někam posouval. Ten plakát na Letné nestraší proti návratu komunismu. Ten mluví o příkladu České republiky Kousku. Já jsem si četl komentář, než začal váš pořad, tak jsem si četl na internetu komentář a tam se přímo hovoří o tom, že to má varovat před posunem na východ a před návratem komunismu. Ten problém je v tom, že pravice po 7 letech, kdy naprosto selhala ve vládě, nemá témata, nemá s čím by oslovila veřejnost, takže opět se vrací k té berličce boje s komunismem, který je podle mě zpozdílý, protože boj s komunismem jsme si vybojovali v roce 89, podle mě úspěšně, máme tady demokratický systém. Nehrozí to, že někdo posune Českou republiku na východ, protože my jsme součástí Severoatlantické aliance, čili je jasné, kdo je náš bezpečnostní spojenec. Jsme součástí Evropské unie. A naopak sociální demokracie říká, podílejme se pro boha více na integraci Evropské unie. A já tady nevidím žádná rizika, která by aktuálně souvisela s tím, pokud sociální demokracie vyhraje volby, že bychom posouvali Českou republiku někam na východ. Jiná věc ovšem je dívat se pragmaticky na oblasti ve světě, kde může Česká republika posílit své šance jako exportér, to už je možná jako někdo, kdo jiné potřebuje téma získat toho, nové trhy. Čili tam já říkám, ano, budeme se dívat více do Číny, rozumím, do Ruska, do Brazílie, proto abychom podpořili náš růst a export. Miroslava Němcová za ODS. Vy to riziko vidíte? To riziko zde vidím a vždycky je třeba se na tyhle věci dívat možná s nějakou nadsázkou, ale ten autor, kterého já samozřejmě neznám, tak tím možná chtěl podle mého názoru upozornit na něco, co je spojeno s osobou Vladimíra Putina, tedy autoritářské pojetí výkonu politiky a na to autoritářské pojetí, ke kterému my směřujeme ve chvíli, kdy už tedy byla rozpuštěna, ještě předtím, než byla rozpuštěna poslanecká sněmovna, tak prezident republiky se choval takovým autoritářským způsobem, který obcházel parlament, jmenoval vládu, která se opírá jenom o skupinu jeho přátel. To je první pohled. Druhý pohled je, a nesouhlasím tady s panem předsedou Sobotkou o tom, že už máme vybojován boj s komunismem a že nemáme, co bychom řekli, a proto pořád vytahujeme nějaké staré čerty z klobouku. To prostě není pravda. Jestliže tady je Ústav pro studium totalitních režimů, který byl rozbombardován ve své struktuře v letošním roce tak, aby nemohl vůbec fungovat. Vidíme, co se tam kolem něj děje. Jestliže je tady podezření z toho, že jeden z lídrů politického hnutí se může dostat do sněmovny a nemá vyřešeno, jestli je nebo není spolupracovníkem STB a soudu se vyhýbá. Jestliže jsou tady pamětníci v podobě členů Konfederace politických vězňů, kteří byli řadu let zavřeni, tak prosím pana Sobotku, a tím jde říct, že už to je prostě něco, co už je dávno za námi a o čem už vůbec nemáme mluvit, že už to je nezajímavé. Já se s těmi lidmi stýkám a já vidím, tak, jak jsou plní obav právě z toho, že se můžeme vrátit směrem na východ. To je názor Miroslavy Němcové. Tomio Okamura, předseda hnutí Úsvit. Česká republika je pevnou součástí Evropské unie, proto strašení tím, že by se tady snad měl měnit režim, považujeme za liché. Nicméně je tedy určitě potřeba, protože vzhledem k tomu, že dosavadní vlády způsobily, že tady máme 1 milion lidí na hranici chudoby, 550 tisíc nezaměstnaných, je to 8% lidí. Pane předsedo, jak to souvisí s tím plakátem na Letné? Souvisí to s tím, že naopak obrátit ekonomickou pozornost na Rusko, na ty latinské země, Afriku, aby jsme měli více práce, aby Česká republika a Češi měli více práce a měli jsme víc exportní trhů, tak to je sice jistě vítané. To znamená, já právě když mluvím na těch ekonomických fórech, tak vidím, že tam někteří lidé straší tím Ruskem, ale tady přeci nehrozí, že by nás nějak politicky okupovali. Jsme v NATO, jsme v EU, jsou tady jasná pravidla. Ale potřebujeme ty Rusové. Já jsem byl v Rusku mnohokrát už. Oni nás mají rádi ekonomicky, věří nám mnohem více než západním zemím. A naopak my máme velkou šanci se stát tím mostem mezi Ruskem a západními zeměmi obchodně, biznisově, dát práci našim lidem. A tuhle tu důvěru, která tady byla uměle odstraněna za těch 20 let, tak nás připravuje o hodně ekonomické práce. To samé je spolupráce s Čínou. Tak. Vydržte, pánové. Martin Stropnický, hnutí ANO. Myslím, že se to strašně ale zjednodušuje. Ono to tak přece, pane Okamuro, úplně není. Nikdo nespochybňuje, že Rusko je významný partner ekonomický pro kohokoliv.
ale nemyslím si, že je to tak úplně prostinké. Prostě vy říkáte, že se naváže na báječné vztahy 20, no tady je prostě určité podprahové napětí u mé generace, u té starší nepochybně, jako u našich rodičů to bylo po druhé světové válce vůči Německu, to je logické, to prostě neodstraníte a to neznamená neobchodovat, ale to znamená jaksi být trošku na pozoru a Rusko vždycky bude mít ambici vyplňovat ty prázdné prostory a rozšiřovat svoji sféru vlivu, to je na bílé dni, žádná velká země to nedělá jinak, takže to si myslím, že je elementární logika, trošku bych nesouhlasil s panem předsedou Sobotkou, že jsme to jako tady všechno zvítězili jednou provždy, to si lidi myslí, že jednou zachřestili klíči a je demokracie. Demokracie je hodnota, o kterou je potřeba bojovat prakticky dennodenně, takže je to tak i se stranami třeba, které ji ohrožují. Říká Martin Stropnický. Paní Němcová, dobře, opravdu krátkou. Opravdu krátkou. Existuje zpráva, kterou projednávala vláda, v které pan Pecina sedí, o stavu neziskových nebo nějakých skupin zahraničních, které se pohybují na půdě České republiky. Ta byla projednána, schválena, poté byla stažena a tam je nějaká zajímavá sekvence o nějaké činnosti ruských kozáků na půdě na teritoriu České republiky s tím, že je tam podezření, že to prorůstá přes nějaké tajné služby. Ta zpráva je zvláštní tím, že byla schválena, potom byla narychlo stažena a jestli se bavíme, tak si myslím, že k tomuhle tématu také patří. Krátká poznámka Martina Peciny, který je stále ještě ministrem vnitra v demisi. Já už jsem měl jednu krátkou, teď bych si dovolil to trošičku rozvést. Ta zpráva byla této vládě podstrčená s tím, že připomínkovým řízením prošla už za bývalé vlády. Paní Šimůková tenkrát řekla, že ji schválil pan předseda Schwarzenberg. Nevím, jestli je to pravda, pravděpodobně ano. Byla to zpráva o národnostních menšinách a do té zprávy se měly právo vyjádřit všechny národnostní menšiny, které jsou v České republice uznané. Všechny se tam vyjádřili prostě, jak si žijou a za ruskou národnostní menšinu byl vybrán jakýsi člověk, který tam napsal, že nám tady ruská ambasáda organizuje skupiny, které tady páchají organizovaný zločin. Což je věc, která je bezprecedentní. My jsme bohužel, protože to už našimi úřady... Je to pravda nebo není? Není. Samozřejmě, že není. A my jsme prošli, prostě ten materiál nám unikl, protože ten materiál se probírá podrobně na rezortech v okamžiku, kdy je v připomínkovém, mezirezortním připomínkovém řízení. My jsme ho bohužel takto schválili a v okamžiku, jak jsem byl upozorněn jednou novinářkou, co se to stalo, tak jsem si to teprve dočetl na tu stránku 89, upozornil jsem na to ostatní ministry, tu zprávu jsme napravili, ale to byla normální taková nášlapná mina, kterou nám nechala předchozí vláda, protože toto se v mezinárodních vztazích prostě nedělá. Rusko není žádný znepřátelený stát. Tak, vzhledem k tomu, že jste zmínil Karla Schwarzenberga, tak vaše poznámka k tomu, pane předsedo? Ano, je to normální zpráva, která se každý rok předkládá. Úvod napíše buď úřad vlády nebo ministerstvo zahraničí a pak jednotlivé národnostní skupiny píšou o jejich problémech. A ruská národnostní skupina zmiňovala, že ruské velvyslanectví ingeruje do činnosti této menšiny. Přičem ta menšina, to jsou čeští občané ruské národnosti. Tedy nejsou podaní ruští, nejbrž jsou čeští občané. A že právě ty uniformovaní kozáci s pravými kozáky nemají co dělat, žádná vltavská syč nebyla, tak že je velice znepokoj. To jsme tam dali, protože to byla zpráva této menšiny tak. A tak to bylo schváleno. Staženo to bylo na intervenci ovšemné novinářky, nebož ruského velvyslance, zrovna 21. srpna a to mě na to obzvláště bavilo. Tak, evidentně se na tom neshodnete. Pánové, pojďme se posunout o kousek. Martin Pecina. Pane ministře, to se opravdu může... To je lež, prosím vás. To si teď tady můžete navzájem říkat do očí, že to je lež, že sedíte vedle sebe, tak to se nikam nedostane. Nehovořil, upozornila mě na to paní Zemanová z Parlamentních listů, novinářka, která prostě až po tu stránku 89 dočetla. Žádný ruský velvyslanec. Ruskému velvyslanci, kterého jsem potkal asi 14 dní potom, jsem se omluvil za to, že takovýto materiál naší vládou prošel. Tak. To je pravda. Pane předsedo Filipe,
už delší dobu. Víte, já to vnímám trochu jinak. Já bych chtěl upozornit... Pane předsedo, víte co? Počkejte. Ne, pojďme tohle nechte téma. Nechte mi aspoň domluvit jednu větu. Jednu větu. Podívejte se. Jednoznačně, ti, kteří to vyvěsili, žijou v nějakém schématu, které není pravda. V Ruské federaci komunistická strana Ruské federace je v opozici proti Putinovi. Tak prostě, jestliže tam oni říkají, že to je dekomunizace, tak by si měli aspoň ověřit to, kdo vládne v Rusku. Není to komunistická strana, ta je opoziční a velmi silná opoziční strana. Dobře, tak. Teď na mě Pavel Bělobrádek z KDU ČSL ukazuje prázdné ruce. Máte také technickou poznámku, pane předsedo, k tomu tématu? Ne, to není technická poznámka. Já si myslím, že problém české politiky je v tom, že pokud bude dále nestabilní, to znamená to, čeho jsme byli svědky, že premiér odchází díky významnému selhání, kdy tady hrozí nástup extremistických nebo nesystémových stran, tak to je možné potom volání po vládě silné ruky. To znamená, já si myslím, že naše politická scéna si zaslouží stabilní, silný středový prvek, který bychom chtěli zastávat například my, s tím, že pokud tady budou nějaké nárazy, pokud ti lidé nebudou věřit politikům, budou volat po změně, tak ta změna může být také k horšímu a může právě směřovat i k nějakému autoritativnějšímu režimu, který bez pochyby v Rusku je trochu jiného charakteru tak, než to říká Pavel Bělobrádek za KDU ČSL. Hnutí Úsvitu zastupuje v této předvolební debatě Radiožurnálu Tomio Okamura. Vojtěch Filip zastupuje Komunistickou stranu Čech a Moravy. ČSSD Bohuslav Sobotka, TOP 09 Karel Schwarzenberg, Stranu práv občanů Zemanovci Martin Pecina, ODS Miroslava Němcová a Hnutí ANO Martin Stropnický. S tím, že musím korigovat, že zpráva z Twitteru Karla Schwarzenberga, kterou jsme citovali, nepocházela, pane předsedo, z vašeho oficiálního Twitteru. Jeho evidentně nemáte úplně příliš pod kontrolou, i když se text objevil pod diskusí s hashtagem volby 2013. Za to nedorozumění se samozřejmě zúčastněným i našim posluchačům omlouvám. Volby 2013. Na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Vzhledem k tomu, že je 13 hodin na 31 minut, znamená to, že za 29 minut lidé mohou začít volit. Zajímá mě, jestli vaše politické strany podporují nástroj, který se jmenuje kroužkování, tedy podporu jednotlivým kandidátům bez ohledu na jejich pořadí na stranické kandidáce. Zajímá mě to zejména u Bohuslava Sobotky za ČSSD. Nepochybně sociální demokracie podporuje kroužkování, protože naši poslanci a senátoři podpořili snížení limitu pro to, aby kroužky vůbec mohly něco ovlivnit. Víte, že v minulosti bylo potřeba, aby dotyčný kandidát dostal alespoň 10% preferenčních hlasů pro to, aby se posunul na kandidátní listině. My jsme podpořili snížení toho kvora na 5%. Poprvé si to voliči mohli vyzkoušet před 3 lety a ukázalo se, že naši občané se naučili kroužkovat. Je to rozhodnutí každého občana. On by podle svého uvážení, podle osobní znalosti jednotlivých kandidátů na kandidátní listině té či které politické strany může uplatnit svou preferenci a také ji uplatnit nemusí. Víte, co mě zajímá, pane předsedo, jak jde dohromady to, co říkáte, s tím, že na začátku nebo před začátkem volební kampaně váš místopředseda Martin Starec rozeslal vnitrostranický dopis krajským organizacím, ve kterém píše: nelze činit osobní volební kampaň mimo schválený rámec centrální a krajských volebních kampaní. A dopis byl přitom podle deníku Právo rozeslán s doplňujícím varováním. Pro ty, kdo poruší si daná pravidla, hrozí vyškrtnutí z kandidátní listiny či vyloučení z ČSSD. Já myslím, že to má svoji logiku. Přece není potřeba lidem říkat, koho mají kroužkovat, a už vůbec by to neměly dělat politické strany. Politická strana kandiduje s programem, který by měli dodržovat a respektovat. Jenom pardon, abych si to, pane předsedo, ujasnil. To znamená, že ti jednotliví kandidáti, kteří by případně chtěli být vykroužkováni, nemají co chtít říkat někomu, pojďte kroužkovat mě. Já myslím, že lidé nepotřebují žádná doporučení, volič by se měl rozhodnout na základě své osobní zkušenosti a znalosti. Nepotřebují žádná doporučení, a proč jste zaplatili tolik peněz za předvolební kampaň? Protože v té kampani sociální demokracie reprezentuje program, připomíná své zásady, připomíná své recepty, které bude po volbách uplatňovat, pokud jí lidé dají hlas. To není tak, že v té poslanecké sněmovně bude 60-70 solistů, kteří budou říkat každý něco jiného. Bude tam 60-70 sociálních demokratů, kteří udělají všechno pro to, aby důsledně prosadili program, se kterým jdeme do voleb. Poslední poznámka, ten dopis Martina Starce ale nesouvisel s kroužkováním. On souvisel s individuálními kampaněmi a souvisel s tím, že my jsme se jako strana rozhodli v těchto volbách do poslanecké sněmovny dopředu jasně říct, jaké budou naše volební výdaje.
ty chceme dodržet. To znamená, pane předsedo, já jsem taky předem, tu otázku, jestli jste dobře slyšel, zavedli, postavil, jak to spolu ano, souvisí, a také jsme zavedli, transparentní účet, to znamená, veškeré volební výdaje jsou evidovány přes jeden transparentní účet. A my jsme se obávali, a toho se právě obával kolega Starec, který má u nás hospodaření na starosti, aby právě ty individuální kampaně nebyly vedeny mimo transparentní účet, aby to nebyly výdaje, které by nebyly pod přesnou kontrolou tak, veřejnosti, aby lidé přesně věděli, jaké celkové výdaje sociální demokracie na volby vynaložila. Tak. Velmi nám na tom záleží, chceme, aby naše výdaje byly transparentní. Rozumím. Zahnutí ano, Martin Stropnický, ten nástroj kroužkování, to podporujete? Určitě ano, protože to je nějaký nástroj směrem ještě k větší demokratizaci, řekněme, těch voleb nebo k možnosti volby, aby si voliči nemuseli, nebo aby nepřijímali jakési předžvíkané názory, řekněme, té strany, byť je jim třeba blízká, proto jí volí. Tak si myslím, že určitě ano, ale jakkoliv se k tomu potom jako strana vyjadřovat, to mi přijde takový, jako když se vás, já nevím, hostinský zeptat, co si dáte a on vám v každém případě přinese párek. To asi by nikdo radit neměl, no. To si myslím a ovlivňovat to. Buď je to volba naprosto svobodná. Já jsem teď tomu neporozuměl, té metafoře s párkem. No, že nakonec stejně to dopadne tak, jak, nebo rozumíte, dáte někomu na výběr a přinesete mu tu jedinou věc, kterou má k dispozici. Jo? Čili zdá se mi, že ovlivňovat to není fér. To je, jako by šlo proti tomu pravidlu, proti tomu uvolnění té volby. Dobře. Miroslava Němcová, ODS, je ráda, že je takto nastaven ten institut kroužkování? Určitě nám vyhovuje a chci k tomu říct jednu věc. I kdyby se ty strany na hlavu stavěly, což my rozhodně chceme, aby lidé kroužkovali, aby si vybrali, tak i ty strany, které se tomu nějak vnitřně brání, tak stejně nemohou zastavit vůli člověka, který je rozhodnutý k volbám, cítí se svéprávný, ví dobře, že na jeho hlasu hodně záleží a v tu chvíli si chce vybrat. A i kdyby mu jakákoliv strana cokoliv zakazovala, tak on je stejně neposlechne, proč jsme normální svobodné myslící bytosti a jdeme k volbám uplatnit svůj velmi cenný hlas. Tak tolik kroužkování, které bezesporu asi bude do značné míry, tak jako i v minulých volbách používáno, i při těch volbách, které začnou v podstatě už za malou chvíli. To, co bude tu příští vládu, která vznikne na základě poslanecké sněmovny, zajímat hodně, bude kromě jiného spolupráce s prezidentem republiky České republiky. Když pohlédnu na vyjádření některých představitelů hnutí Úsvit, jako například Víta Bárty, který má na svém webu větu: Úsvit usiluje dlouhodobě o prezidentský systém, kdy prezident je zároveň předsedou vlády. Zajímá mě, pane předsedo, jestli to je jedna z těch podmínek, o kterých jste mluvil, za kterých byste byli ochotni nějakou vládu podepřít. Tak já bych se chtěl vyjádřit, že Vít Bárta není členem hnutí Úsvit a ani není ve vedení, ani není zakladatel hnutí Úsvit. Pouze jsme dali prostor 5 členům Věcí veřejných a typicky Vít Bárta je typickým obětí politicko-ekonomické mafie v České republice, kdy, když šlápnul na předražené zakázky na ředitelství silnic a dálnic, tak byl vyhozen ze sedla. Teď myslím, tady nemáte za úlohu obhajovat Víta Bártu. Mě by zajímalo, jestli to, co říká o změně systému na prezidentský. Když jste jmenoval. A potvrdili nám to i Pavel Kohout a další ekonomové, kteří na tu protikorupční strategii dohlíželi na ministerstvu dopravy. To znamená, já bych se chtěl zeptat k tomu. Ano, hnutí Úsvit přímé demokracie, právě protože tady vidíme neustále ty vratké koalice, přeběhlíky, 101, 99, to je problém té nestability. Proto my jako jediní navrhujeme změnu na jiný standardní demokratický systém a to, aby jsme oddělili moc zákonodárnou od výkonné. Aby parlament pouze přijímal zákony, aby vládu sestavoval přímo volený, avšak také odvolatelný prezident, aby to bylo stejně, jako je to ve Spojených státech. Tak jak jsem se ptal, pane předsedo, na začátku, je to ta podmínka, za kterou byste případně podpořili nějakou vládu? Pro nás je klíčová podmínka obecný zákon o referendu bez výjimek a uzákoní hmotné a trestní odpovědnosti pro politiky a odvolatelnost. A jenom jestli můžu jedním slovem taky technickou. Mně se teda líbilo, jak tady Bohuslav Sobotka říkal, že ČSSD prosazuje přímou demokracii v tom smyslu, že podpořilo 5% kvorum pro započítání kroužků kandidátů. Zajímavé je, že když jsme letos v Senátu hlasovali o návrhu, aby se těch 5% snížil na 3%, dokonce tam byly návrh 0, tak hlasy ČSSD to bylo zamáznuto. A já jsem hlasoval samozřejmě pro a bylo nás
nás tam jenom několik. Protože já jsem hlasoval proto, aby ty kroužky lidí měly ještě větší sílu, aby lidé měli ještě větší demokratickou možnost tak, si vybrat na kandidátkách. A hlasy ČSSD, toto bylo zamáznuto. Pojďme proto se vrátit, já nechápu, předsedo, že tady předsedo, na jednu stranu se říká, se, že se to prosazuje se vrátit a na druhou stranu pane předsedo Sobotko, zůstaneme u tématu spolupráce s prezidentem republiky. Protože na to se váže další aktuální věc z dneška. Na slavnostní shromáždění u příležitosti oslav 28. října prezident republiky pozval jen některé rektory Univerzit a vysokých škol v České republice, což jednak vzbudilo u některých lidí podezření, že reagoval na jejich podporu Martinu C. Putnovi, kterému Miloš Zeman v červnu odmítl osobně předat profesuru. A také to vzbudilo například reakci rektora Univerzity Karlovy a předsedy České konference rektorů Václava Hampla, který odmítl pozvání a udělování státních vyznamenání se nezúčastní a spolu s ním tuším všichni rektoři zatím až na dva. Podle dostupných informací v tuto chvíli, podle serveru Lidovky.cz až na tři. Zajímá mě jedna věc. Kdo z vás, jak tady sedíte, dostal pozvánku na 28. října na udělování státních vyznamenání na Hrad? Martin Pecina ji dostal, Vojtěch Filip ji dostal, pan senátor Okamura ne? Do španělského sálu, ale na udělování ne, ale tak jako tak, tam nejdu. Pavel Bělobrádek ji dostal, Vojtěch Filip ji dostal, Bohuslav Sobotka také, pane Schwarzenbergu vy také, Martin Stropnický? Ne, já půjdu na nádvoří se tam mrknout jenom jako turista. Jste nedostal pozvánku. Miroslava Němcová, vy jste ji nedostala. Máte tušení proč? No, tušení proč mám. Myslím si, že to je velmi hloupé, ale asi to je jediné, které existuje, že to je taková pomsta, když jsem byla na Pražském hradě jako předsedkyně poslanecké sněmovny pozvána na jmenování vlády, kterou tady reprezentuje pan Pecina, tak jsem se dostala jsem tomu, co je mou povinností. Jako předsedkyně sněmovny jsem tam šla, vyslechla jsem si tedy ten slib a poté jsem odešla a negratulovala jsem té vládě, což jsem opět přesvědčena, že jako předsedkyně sněmovny jsem jí neměla gratulovat, protože sněmovna byla obejita. Myslím, že tohle je úplně primitivní pomsta za to, co jsem tehdy udělala. Připadá mi to tedy klukovské, hloupé, ale vzhledem k tomu, že pan kancléř má kvality, o kterých jsme tady dnes se bavili, tak jsem potěšena, že jsem od něj pozvání nedostala. V žádném případě mě to netrápí. Dostali lidé, jako je pan profesor Hešela, ten říkal, že tam nepůjde za těchto okolností. Rozumím tomu, paní pozvána ani já. A my se sejdeme, tak. Pozveme ty lidi, kteří nebyli pozváni a sejdeme se 28. října někde v Praze. Mě zajímá, dostanete hned slovo, pánové. Zajímá mě od vás ostatních, jestli je někdo odhodlán v podstatě zdvihnout tu výzvu pana rektora Hampla a na tu slavnost nejít. Chystá se k tomu někdo? Pavel Bělobrádek kroutí hlavou, že ne. Tomio Okamura. Já ani nejsem pozván. Takže... Tak vy jste ze hry, pane předsedo. Vojtěch Filip? Vojtěch Filip. Ne, já tam půjdu a navíc musím říct, že to jsme tuto informaci, kdo bude pozván, jsme dostali na schůzce všech předsedů politických stran u prezidenta republiky, protože je rozpuštěna poslanecká sněmovna, tak pozvánky dostanou jenom předsedové politických stran. To nám pan prezident oznámil už v srpnu. Jak se díváte tedy, pane předsedo Filipe, na ten postoj až na tři rektorů českých vysokých škol, že se, řekněme, tomu pozvání vzepřou? Je to jejich právo se tomu vzepřít. Na druhou stranu, na účet pana prezidenta musím říct, že pomsta není program. Pardon, to bylo... Ne, že jak si vybírat, berete... koho pozve, koho nepozve. U té poslanecké sněmovny to zřejmé, protože neví, kdo bude pozván, tak pozval předsedy politických stran. To je, má nějakou logiku vnitřní. Udělal to už jednou Václav Klaus, když vlastně... Ale z vašeho pohledu není správné vybírat například, které rektory ano a které ne? Ne, to není správné, protože pokud pozve rektory, tak má pozvat všechny. Tak, a to říká Vojtěch Filip. Bohuslav Sobotka, vy se hlásíte velice silně. Já myslím, že přece jde o to, že 28. říjen je významný státní svátek. Je to chvíle, kdyby se země měla sjednocovat. A podle mého názoru by se do oficiální oslavy takového svátku neměly promítat aktuální politické boje, protože kolik máme takových okamžiků, kdy se země může sjednocovat. Když se podíváme na to, jak vypadá politická scéna, když se podíváme na všechny konflikty, které ve společnosti jsou, já si myslím, že to není vhodné místo pro bojkot a souhlasím s tím... Pardon, pane předsedo, možná tomu úplně nerozumím. Kdo ten
rozkol začal tedy. Kdybyste mě nechal domluvit, tak bych vám tu myšlenku dokončil a mohl jste si ušetřit svoji otázku. Já si myslím, že to není vhodné místo pro bojkot, pro předvádění odlišnosti politických názorů, oslava 28. října na Pražském hradě. Ale myslím si, že pan prezident měl pozvat všechny rektory. Prezident republiky by neměl promítat své osobní sympatie, antipatie. On by měl být ten první, kdo přispívá ke sjednocování země a 28. října oslava významného státního svátku je tou příležitostí. Čili podle mého názoru ta chyba je na obou stranách. Pan prezident měl pozvat všechny rektory a myslím si, že rektoři měli reagovat důstojněji a nevyužívat to k nějaké eskalaci konfliktu s prezidentem republiky. Slovo dostanete všichni, nebojte, vracím se jenom, vydržte, pane předsedo, k Pavlu Bělobrádkovi. Já souhlasím na druhou stranu s tím, že měli by pozváni všichni rektoři. Na druhou stranu já chápu jejich postoj. To znamená, rozumím, kdybych byl rektorem, asi bych také zvažoval, zda přijít na tuto oslavu, protože tím, že v podstatě nebyli pozváni všichni, tak je tam nějaká solidarita. Já tam všem půjdu z těch důvodů, které zazněly. Byl jsem pozván jako předseda parlamentní politické strany a proto tam půjdu. Chápu. Karel Schwarzenberg za TOP 09. Jak vy o tom uvažujete, pane předsedo? Já tam taky půjdu, z stejných důvodů, jako pan Bělohradský. Pravdě řečeno, já podporuji rektory ve své solidaritě. Myslím, že je dobře, že se tomu postaví. Co se týká chování hradu, je takové, jak se to očekává. Martin Pecina, Strana práv občanů Zemanovci. Vy také máte tu pozvánku. Mám pozvánku, došla mi včera do sekretariátu. A chci říct jednu věc, my tady děláme účet bez hostinského. Pokud to tak je, jak si o tom tady vykládáme, tak plně souhlasím s tím, co říkali pánové Sobotka i Filip. Se omlouvám, kde je hostinský? Pan prezident. Protože nikdo se ho na to, na jeho vyjádření nezeptal. A abychom se nedočkali stejných obratů... Pane ministře, to není pravda. Jeho mluvčí odpovídala, že zvaní a řekněme personální výběr toho, kdo se bude účastnit slavnosti 28. října, je plně v kompetenci prezidenta republiky a dále se k tomu nebudu vyjadřovat. To byla citace vyjádření mluvčí. Dobře, jenom abychom se nedostali jakoby ke stejným dezinformacím, jako ještě před 4 dny jsem si poslouchal, nebo před týdnem jsem si poslouchal, že to, že chci zachránit Pražský hrad před církevní restitucí, tak to je moje politická pornografie a že prezidenti se dávno domluvili, to jsem si četl ve velkých titulcích. A pak se ukázalo, že ani pan prezident Klaus o tom nic nevěděl, pane Pecino, ani pan prezident Zeman. Co já vám na to mám říct? Já se ptám na úplně jinou věc. Ano. Takže pokud by to bylo tak, že jde o nějakou jako nízkou osobní pomstu, jak tady říkala paní bývalá předsedkyně sněmovny, tak uznávám, že 28. říjen skutečně tady není na to, abychom se vůči sobě takto chovali. Na druhou stranu posílat pozvánku někomu, kdo třeba předem deklaruje, že nepřijde, tak je taky zbytečné. Že? A to může být případ některého z těch rektorů. Nevím to, jenom říkám, že to tak může být. Tak nebudeme dále spekulovat. Mě v podstatě zajímalo, pane Pecino, jestli neuvažujete o tom, že byste byl třeba solidární s rektory a nešel tam. Ne, já tam určitě půjdu. Bylo by, ptám se Martina Stropnického zahnutí, ano, tu pozvánku nedostal, tak je obtížné se vás na to ptát, ale zasáhlo na citlivé je to chvíle, místě. Toho 28. října, chvíle na to, aby se takto významná skupina akademické obce rozhodla, že prostě nepůjde, že se vzepře. Je to rozhodně chvíle, kdy je potřeba projevit velkorysost. Velkorysost nejvyššího ústavního činitele. Kdy je potřeba projevit moudrost a nadhled a neřešit tím nějaké osobní skřípance s tím či o ním. Pro mě je vlastně se v těch detailech ani s prominutím se mi nechce nějak se dlouze nimrat, protože to je strašně špatný vzkaz do té republiky. To znamená, hašteřte se, dohadujte se neustále, mstěte se a to je strašná škoda. A nemyslím si, že to je v tomhletom jenom případ současného pana prezidenta, ale je toho teďko výrazným jakoby zástupcem. No. Takže panu Okamurovi, a to berte opravdu pro vylehčení, máte takový názorný příklad z toho, co by mohl být prezidentský systém.
Tomio Okamura. Tak já se vyjádřím. Omlouvám se, pane Stropnický, ale vy nevíte, co je to prezidentský systém, protože to, co je tady v současné době, co tady předvádí prezident Zeman tím, že jmenoval úřednickou vládu, není prezidentský systém. Vysvětlovat jestli mě necháte domluvit. Když je špatný, ale necháte mě domluvit? Já vím, ale vy tady vysvětlujete můj vtípek, to je zbytečné. Prosím vás, ale jsme skutečně v politické odborné debatě, to znamená, prezidentský systém přeci, co navrhuje Úsvit přímé demokracie, úplně co jiného. Počkejte, pane předsedo. Takže já už tady nebudu vysvětlovat, ale je to jasné, ale aby se jenom krátce mohl vyjádřit. Určitě to, co tady slyšíme vlastně od všech, to je přesně to, co tady vidíme 20 let. Politikaření, osobní zášť, přetahování se. Hnutí Úsvit přímé demokracie. Proto my jako jediný říkáme, že rádi podpoříme, budeme spolupracovat na dobrých veřejnoprospěšných návrzích s kýmkoliv, aby země šla dopředu. My chceme spojovat, nikoliv rozdělovat, proto jsme hnutí. Dobře, pane předsedo. To je právě to, co tady vidíme, že se pořád každý hádá a ta naše země nejde dopředu. A my hnutí Úsvit přímé demokracie vidíme jinak. Víte, možná jste mi v podstatě nahrál dobře k té poslední otázce, protože ta poslední otázka je vlastně úplně jednoduchá a nadnesl jí katolický kněz Tomáš Halík ve svém rozhovoru pro server Česká pozice, protože on říká, čekají nás nejdůležitější volby od pádu komunismu. Zajímá mě, jestli s ním souhlasíte. Ptám se nejdřív Karla Schwarzenberga, předsedy TOP 09. Souhlasím s tím, protože nejde jenom, jestli naše hospodářská jiná politika bude trošku více pravicová nebo trošku více levicová, to střídání patří k normální demokracii. Nýbrž jde taky o úsilí pana prezidenta změnit tady systém a strany vůdcovského typu toto podporují. Takže nejdůležitější volby od roku 89. Ano. Martin Pecina, strana práv občanů Zemanovci. Já se domnívám, že jsou to také nejdůležitější volby od roku 89 a v nich se bude rozhodovat, jestli tady bude pokračovat ta devastace země, která tady je 7 let. A podotýkám, že nebýt pana prezidenta Zemana, tak ta devastace ještě dále pokračovala a byla by tady stále ta pravicová vláda, která tady způsobila to, co tady dneska máme, včetně těch afér, včetně ekonomického poklesu. Takže ano, budou ty volby mimořádně důležité. Jste teď říkal 7letá devastace, ale Tomáš Halík mluví o nejdůležitějších volbách od roku 89. No, pokud by ta devastace pokračovala další 2, 3 nebo 4 roky, protože si nemyslím, že by další pravicová vláda zase mohla dokončit další období, protože by se patrně zase rozpadla, tak pokud bychom se znovu ponořili do té hospodářské krize, tak už by to byla třetí vlna po sobě. A to by skutečně bylo mimořádně závažné. Takže Martin Pecina také souhlasí. Miroslava Němcová, zastupující Občanskou demokratickou stranu. Jsou to i pro vás ty nejdůležitější volby? Já to mám možná trochu jinak. Pro mě jsou každé volby jsou důležité. A tím, že reprezentuji poslaneckou sněmovnu, tak bych mohla mluvit jenom o těch poslaneckých, ale určitě i komunální. Určitě i které se týkají třeba evropských voleb. Vidíme, jak důležité byly volby prezidentské, které rozložily zemi a dodneska se vůbec ty dva póly nejsou schopny propojit. Specifičnost, nevím, neumím říct, jestli jsou nejdůležitější, ale varovné jsou pro mě v tom, že vidím to, co už jsme tady popsali a o čem jsem mluvila, snahu prezidenta republiky nakročenou k autoritářskému vnímání politiky, ovlivňování politiky. Na druhé straně vidím, k tomu přidávám tedy, mluvila jsem o ÚSTRu, ale přidám to, že jsou levicové kraje, přidám to, že je prezidentem jmenovaný ústavní soud, který je k obrazu jeho, přidám tedy také to, že v Senátu už dnes existuje většina ústavní sociálních demokratů a komunistů plus minus jeden hlas, který vždycky s nimi tedy hlasuje, aby tu ústavní většinu měli. Pardon, paní Němcová, teď to říkáte pohledu, na podporu toho, že to nejsou nejdůležitější volby za posledních... Říkám, že jsou zvláštní, specifické, varovné, to ano, a z toho pohledu pro mě takhle o nich mluvím, že mají tuhle tu váhu. Neumím říct, že jsou úplně nejdůležitější ze všech, protože já to mám nastavená tak. Zajímá mě jenom jeden podotek. Myslíte si, že i vaši voliči to budou takto vnímat, že tedy přijdou? Tomáš Halík v tom rozhovoru kromě jiného říká, jsou důležité a proto by všichni voliči v daleko větší hojnosti a počtu měli přijít než při jiných volbách. Poslední, co bych bývala chtěla říct, je to, že si myslím, že lidé nemají k volbám. Určitě ano, ale takhle já je vyzývám ke každým volbám. Dobře. Martin Stropnický, hnutí ANO. Jsou to i pro vás nejdůležitější volby od roku 89?
Já taky nedokážu říct, je to možná spíš věc marketingu, jestli jsou první nebo druhé. Jsou velice, velice důležité. A důležité jsou proto, že tady je určitá šance na nějakou obměnu politické garnitury. Je tady nějaká šance na to, aby se ten stát postavil na nohy, aby se stal skutečně právním státem, aby ten chudák volič nebyl neustále balamucen přísliby nějakých změn, které se potom stanou buď polovičatě nebo vůbec ne. Čili je to nějaký bod zlomu, určitě ano. A proto si myslím, že jsou nesmírně důležité. Říká Martin Stropnický, Bohuslav Sobotka, předseda ČSSD. Jsou takové i pro vás? My žijeme v parlamentním systému demokracie, proto jsou nejdůležitější volby právě do poslanecké sněmovny. V nich se bude rozhodovat o podobě příští vlády a proto jsou tyto volby tak klíčové a jsou tak důležité. My jsme přesvědčeni o tom, že naše země už neunese další pravicové experimenty. Stát je v rozkladu, řada věcí nefunguje a je potřeba, aby se naše země mohla stabilizovat. Je tedy důležité, aby lidé v těch volbách rozhodli pokud možno jednoznačně a umožnili sestavení vlády, která bude stabilní na 4 roky, umožnili sestavení vlády, která bude sociálně citlivá a začne napravovat škody, které tady byly způsobeny zejména v těch posledních 7 letech. Říká Bohuslav Sobotka. Vojtěch Filip za KSČM. Pro vás jsou také takto důležité, jak to vidí Tomáš Halík? Já myslím, že jsou velmi důležité, jako nakonec každé volby, protože v podstatě mění politickou mapu země. A pokud se politická mapa země změní tak, že přestane tady fungovat, že vítěz bere vše, že bude platit princip poměrného zastoupení v poslanecké sněmovně, že nebude likvidována opozice, že lidé budou slušní a budou umět pozdravit jeden druhého, že budou spolu mluvit a že nebudou vylučovat někoho z diskuze, tak v tom případě se skutečně posuneme dopředu. To tady 23 let chybělo. Vojtěch Filip za KSČM, Tomio Okamura za hnutí Úsvit. Tyto volby jsou zcela klíčové. Po 20 letech, kdy tady máme 1 000 000 lidí na hranici chudoby, jsme zadlužení až po uši, 550 tisíc nezaměstnaných, lidé nemají solidní důchody, o rodiny s dětmi není postaráno, tak je to skutečně referendum o tom, zdali chceme udržet stávající poměrný volební systém té neodpovědnosti od neodpovědných, anebo zdali to chceme změnit na jiný demokratický systém, a to je přímá demokracie. To znamená hmotná trestní odpovědnost politiků, referendum, odvolatelnost politiků, přímá volba politiků. To znamená, je to referendum o této otázce, zdali chceme udržovat tuto nestabilitu, protože všechny strany, jak ČSSD, ODS i další, i KDU, ČSL, TOP 09, už se vystřídali u těch vlád, už tu byly léta. A vlastně výsledek je totální destrukce a zadlužení naší země. To znamená, jsou klíčové pro to, jestli chceme, vážení občané, toto udržovat, tento stav, nebo chceme na změnu na jiný standardní demokratický systém přímé demokracie, jako ve Švýcarsku, a to Úsvit přímé demokracie nabízí. Tomio Okamura a stejná otázka na Pavla Bělobrádka za KDU-ČSL. Já si myslím, že už tady byly velmi významné volby, například po opoziční smlouvě v roce 2002 a tehdy přišlo pouze 55% voličů, myslím. Takže já mám obavu, aby nebyla významně nízká volební účast. A to, oč tady bojujeme, je skutečně charakter naší demokracie. Já myslím, že může dojít ke změnám, jsou tady strany, které chtějí i změnu systému a podobně, ale ono změna může být často i k horšímu, protože ono nezáleží pouze na systému, ale na lidech, kteří ho tvoří. A já myslím, že naše strana si prošla hlubokou sebereflexí, že máme na svých kandidátkách lidi, kteří jsou prověřeni dobou, oceněni nadačním fondem proti korupci, bude nás volit i pan Karel Janeček a tak dále. A já myslím, že tady opravdu otázka, o které budou i tyto volby nastoleny, jestli tradiční strany, které jsou ideově zakořeněny, které představují nějaký relevantní politický proud, jestli dokážou oslovit s tou změnou, která prošla v rámcích a dostali na kandidátky novou generaci politiků, tak jestli uspějou a vznikne tady nějaký stabilní středový subjekt, který dokáže tu nestabilitu vyrovnávat. Říká Pavel Bělobrádek, zastupující KDU-ČSL, to byl jeden z účastníků této předvolební debaty. Tomio Okamura za hnutí Úsvit, díky i vám za vaši účast. Děkuji a píš. Přeji šťastnou ruku. Byl to také Vojtěch Filip, předseda UVKSČM. Díky i vám. Já děkuji za pozvání a přeji také
správné rozhodnutí. Bohuslav Sobotka, předseda ČSSD. Díky za vaši účast. Děkuji, hezký den. Karel Schwarzenberg za TOP 09. Díky za váš čas. Děkuji a přeji krásný víkend. Martin Pecina za Stranu práv občanů Zemanovci. Děkuji. Děkuji za pozvání a přijďte k volbám. Miroslava Němcová za Občanskou demokratickou stranu. Děkuji i vám. Já také děkuji za pozvání. A konečně Martin Stropnický za Hnutí ANO. I vám děkuji. Děkuji, přijďte volit, je to důležité. Zhruba za minutu a půl se otevřou volební místnosti a občané České republiky začnou vybírat novou poslaneckou sněmovnu. Předvolební vysílání v tento okamžik definitivně končí. To povolební studio na Radiožurnálu bude začínat zítra ve 14 hodin. Budeme vás informovat o tom, jak dopadly volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Díky za pozornost, přeji dobrou volbu. U mikrofonu byl Martin Veselovský. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu.